Jeden ze spolupracovníků Igora Kurčatova, dopisující člen Akademie věd Vasilij Jemeljanov, vzpomíná. Kurčatov začal zajímat se руководством атомной проблемой в исключительно сложной обстановке, которая сложилась... Курчатов начал решить атомовый проблем в мимозадне сложительных подминках. А во-вторых, наша страна только что вышла из... Вьетцу было мало, а наша земля правда вышла с тяжкой кровавой války. Наша промышленность сильно пострадала. Многие научные учреждения мы потеряли, но скажем, промысел válkou сильно утерпел. Пришли мы о многие вědecké instituce. Proto было Курчатовові velice těžko, když začínal tuto práci. И надо иметь в виду, что с атомной проблемой такая страна, как Англия, в то время не могла справиться. Víme přece, že ani taková země, jako je Anglie, nebyla tehdy s to zvládnout atomový problém a proto poslala své vědce na praxi do Spojených států. V řešení té zadačí. Germánie nemohla spravit se té zadačí, Německo nemohlo zvládnout tento úkol přesto, že tenkrát mělo ve své moci průmysl skoro celé Evropy. Kurčatov tento úkol vyřešil. 29. srpna roku 1949. Úspěšná zkouška sovětské atomové bomby otřásla světem. Byl vytvořen sovětský atomový štít. Kurčatovovi blahopřejí k úspěchu. Blahopřáli mu k udělení titulu Hrdina socialistické práce. Protože lékaři naléhali, vzal si Kurčatov poprvé po mnoha letech dovolenou. Ani na dovolené si však nedopřál odpočinku. Pomocník Igora Kurčatova, Dmitrij Pereverzjev, zachytil na fotografiích některé záběry ze života tohoto vědce. После приобретения аппарата и овладения им совместно с Игорем Васильевичем... Když jsem si opatřil fotoaparát a naučil se s ním zacházet, po celých minulých 15 let jsem se snažil Kurčatova fotografovat. Однажды Игорь Васильевич мне говорит, почему ты все снимаешь? Jednou se mě zeptal, proč pořád fotografuji. Odpověděl jsem mu, že se mi to velice zalíbilo a požádal jsem ho, aby se na mne nehněval, když si pořizují jeho snímky. Да, Игорь Васильевич говорит, ну, давай. Když je to tak, tedy si fotografuj, odpověděl Kurčatov. A já mohu pokračovat. Tady jsou snímky. Kurčatov mezi svými příbuznými a přáteli. Zde ho vidíme s Koroljovem a Keldyšem. Frederikem Joliot-Curiem a akademikem Skobelcinem. Se svým starým přítelem, akademikem Alexandrovem. Kurčatovova pracovna. Tady rozmlouval s akademiky i dělníky, ministry i inženýry, řediteli závodů, konstruktéry a s členy vlády. Zde se rodily nové myšlenky a projednávaly plány atomových výzkumů na mnoho let kupředu. Lidé, kteří pracovali s Kurčatovem, říkávali, že k němu každý chodil rád, protože respektoval lidskou důstojnost a byl nelítostný lhostejným. Вспоминается вечер, когда мы с ним вдвоем остались в кабинете. С
Vzpomínám si na jeden večer, když jsme s ním zůstali v jeho pracovně, vypráví doktor fyzikálně matematických věd Igor Golovin. Kurčatov zvažoval, co se udělalo, a přemýšlel o budoucnosti. Teprve před rokem dokončil zkoušky sovětské atomové zbraně, která byla vytvořena pod jeho vedením. Все силы у него были заняты в этот момент тем, чтобы работать над новым, еще более грозным водородным оружием. А в той době уж працевал на нове, еще мощнейшей збрані, которой была водиковая бомба. Když teď zvažoval, co bylo vykonáno, přemýšlel o tom, že на циклотроне je možné vytvořit nové трансуранové prvky a nazvat je jmény velkých ruských vědců. Игорь Васильевич все больше и больше задумывался о том, как Игорь Курчатов все стало чаще замышлять над тем, как бы сдало синтезы атомовых ядер использовать не как оружие, а к успеху лиду. Я помню то, как загорелись его глаза, как он как-то весь трепенулся, когда Vzpomínám si, jak mu tenkrát zajistřili oči, když řekl, že je to skutečně obrovský problém, je to problém lidskosti. Ведь это действительно проблема величайшая. Что это проблема человечная. И я помню, как беседа кончилась тем, А ke konci naší besedy řekl, začneme nový rok ne zbraní, ale tímto mírovým problémem. Tímto problémem se Kurčatov zabýval do konce svého života. OGRA, jedno z prvních experimentálních termojaderných zařízení. Lidská fantazie se tu prolíná s technickou vynalézavostí. Ze všeho toho promlouval Kurčatovův elán a víra v úspěch. Laboratoři se říkalo kosmogonická dílna. Sovětští vědci zde poprvé spatřili zblízka něco jako vlákná nitě oné sluneční příze, ze které jsou utkána nebeská tělesa. Lidský génius se naučil hledat klíč i k těm nejsložitějším zámkům přírody. Horké srdce kosmu, plazma. K tomu, aby začalo pulzovat na Zemi, je třeba teploty desítek milionů stupňů. Až se lidé naučí řídit termojadernou reakci, říkal Kurčatov, odhalí nevyčerpatelný oceán energie. Jejím palivem bude izotop vodíku, který je obsažen v obyčejné vodě. Intelekt provádí volbu mezi možným a nemožným. Rozum volí mezi rozumným a nerozumným. V této jednoduché myšlence viděl Kurčatov celé drama života lidí na Zemi. Uvědomoval si, že je účastníkem tohoto dramatu a chápal, že problém atomového jádra je nerozlučně spjat s problémem boje za rozumné využití atomové energie. Zdálo se, že lidé překročili hranice nemožného. Ovšem, to byl teprve začátek.